tady s dalším rozhovorem. Dneska tady mám Hanitekoho. Poznáte za chvíli styl, schválně nebudeme říkat, jestli už budete tak tušit podle nějakých indicí. Jinak je to Věra Petru Ostrá. Ahoj. Ahoj. Povídej. Povídej nějak, jak jsi dostala k metodě nějakou tvoji cestu nám na stíně. Tak moje cesta k metodě byla taková náhoda, i když nic není náhoda. Byla jsem nemocná, ležela jsem v posteli, neměla jsem co dělat. A přepínala jsem všechny kanály na televizi a byly tam pro mě Táně Havlíčkové. A právě tam mluvila o těch různých stylech a tak. A mě to jako hrozně zajímalo, protože jsem se vždycky jako zajímala o módu a o všechno okolo módy. Tak jsem to začala hledat na internetu a bylo to poměrně jako složitý. Já jsem si myslela, že jako tady ty styly, že je to úplně jako běžný a že prostě si najdu se ležení a tak různě. A vlastně jsem to našla na stránkách jako Táni. Takže jsem si jako začala více zajímat právě o tu Táninu metodu a objevila jsem knížku, tak jsem si jako objednala knížku, pak jsem objevila ten seminář online Moda a duše a úplně mi to jako pohltilo, takže jsem přečetla knížku a začala dělat ten seminář 21-denní a prostě jsem úplně hltala ty informace a přišlo mi to jako všechno super, no. A jak je to dlouho? Je to rok a půl, bych řekla, co jsem poprvé tak nějak se dostala k té metodě. A ty jsi, jak se dostala ke svému stylu? Šla jsi jako, vyzkoušela jsi si těch stylů víc, nebo rovnou? Tak v průběhu takové mojí jako cesty právě z Octocodes, tak dva styly jsem si vyzkoušela. Tak popiš začátek, nebo podle čeho jsi se, tak vždycky se někdo člověk, že si přečte nějaký e-book, nebo knížku, nebo online, a už se tam jako vytipuje něco. Pak přijde další metoda nebo nějaký pohled zvenku, jo, jak to bylo u tebe? Já jsem vlastně, no to jsem ještě zapomněla, já jsem vlastně si první udělala ten stylový test na stránkách a vyšla mi Rebelka. Tak jsem si tak jako přečetla jako o Rebelce a to a přišlo mi to, že to tak nějak všechno jako hezky sedí. Tak jsem si přečetla knížku, pořád to jako sedělo, když jsem si jako přečetla všech těch jako 8 stylů, tak prostě tak mi opravdu tak mi ta Rebelka tak nějak jako seděla. A byla jsem si tím prakticky jistá, bych řekla. Ale tím, jak mě zajímala celá ta metoda, všechno, tak jsem vlastně dělala potom ještě ten online seminář. A i vlastně a i po dokončení toho semináře jsem pořád jako se cítila jako Rebelka. A to teda trvalo poměrně dlouho, až pak teda jsem šla na seminář Táně jako živej. A tam mi Táně řekla, že rozhodně Rebelka nejsem. Tak jsem toho byla taková to špatná. Co teď se životem? No a posunula tě do nějakého jiného stylu? No, co jsi dozvěděla? Dozvěděla jsem se, že jsem buď sportěčka, nebo potlačená hvězda. A ty byly tam jiný hvězdy na semináři, nebo dělali jste kruhy na tom semináři? Dělali jsme kruhy. A právě, ale byla jsem teda v kruhu těch sportěček, a kde jsem se necítila. A vlastně, no ale potom, protože se celý ten seminář protáh, já už jsem tam vlastně nemohla zůstat díl, takže jsem se vlastně nedostala do toho kruhu těch hvězd. Takže jsem vlastně skončila s tím, že teda jako Rebelka nejsem, ve sportěčkách jsem se necítila. A takže jsem teda z toho byla taková nějak jako přešla. A takže jsem potom ještě na tom online Facebooku Hortenzie, Moda a duše, tak jsem tam pořád jako psala různý jako příspěvky i o tom, jako proč jsem jako Rebelka tak a tak, věci, ne? A tak a právě ale k tomu jednomu příspěvku, tak mi právě napsala, ať teda ještě začnu přemýšlet takový zlatý hvězdě. No, ale protože jsem si opravdu nějak nebyla jistá, tak jsem vlastně ještě tehdy jsem si domluvila právě s Táňou ještě osobní konzultaci. No a tam teda se to jako rozlouplo, že mi Táňa řekla, že to vidí jako na hvězdu. Takže jsme tam jakoby začali pracovat teda s extravagantním stylem. Což teda tak nějak jako ze začátku teda jsem z toho byla taková jako když jsem si představila, co jsem četla v té knížce, tak jsem si říkala, no tak jako takováhle jako flitry a nevím co, to jsem jako nikdy nebyla. No ale tak jako už tak jako po hodině už jsem si jako říkala jako jo, tak vlastně týká ty výstřihy a týká ty jako upnutý oblečení a vlastně jako podpatky, to jsem si vlastně tak třeba ve 12 jako, no možná už tak jako v 5, ale tak třeba ve 12 obula na nohy, ale já jsem jako chodila, že mi tak jako všichni říkali, no musíš se naučit chodit na podpatcích, ale vlastně já jsem jako nevěděla, co se na tom jako učej.
že to jako tak nějak prostě přece člověk jako umí, že jo. Takže na tohle jsem si vzpomněla, no a najednou tak jsem se tak nějak začala jako připouštět, ale jako trvalo to, no, když jsem to tak nějak jako skutečně jako začala žít, řeknu to hvězdu. No. A i v tom oblékání se to potom vyvinulo? Nebo jaký jsi měla před a po, když už teda tu hvězdu začala přijímat a co bylo předtím, když možná ještě před Rebelkou, ještě když nevěděla vůbec nic? No tak já jsem měla, to oblečení bylo vždycky takový jako všechno možný, všeho chuť, ale to teda i částečně tím, co dneska vím, že to bylo tím, že se mě zajímaly ty trendy. Mm-hmm. Měla jsem teda jakoby rozhodně období i díky práci, nějaký období bylo rozhodně sportěčky, jako takový praktický oblečení, bundičky, tenisky, prostě hotovo. A pak jsem měla takový jako období vyložení jako trendů, a což prostě bylo samozřejmě, co je trendy, to jsem měla já a to jsem nosila, takže to bylo takový jako různý. Ale pak právě i v období, kdy jsem se našla v té Rebelce, tak jsem měla i takový jakoby docela jako černý období, řeknu, což teda jakoby tak v zimě mám třeba vždycky ráda černou, my z toho jsem tak jako hodně černý. Ale tehdy jsem měla hodně takový jakoby černý období, ale je teda fakt, že přesně, když jsem se tehdy našla v té Rebelce, tak jsem ještě i s tou černou přitvrdila a s boty bez podpadku jsem jako nosila a tak, tak vím, že jsem najednou byla taková právě taková jakoby, řeknu, taková smutnější, zamračenější, něco takového, taková jako schovaná, řeknu. Že takhle se někdy oblíknu, když mám právě takový ten pocit, že nechci být vidět, nebo že jsem vysvícená, tomu říkám. A takže když jsem vysvícená, tak se schovám do nějakého takového oblečení. No. A vlastně tehdy, když jsem tam jako byla furt, tak je fakt, že jsem se jako úplně potom jako zpětně, když se uvědomím, tak jsem se jako necítila. Že jsem neměla si to období právě toho svícení. No. A to nosíš teda teďko jinak, než dneska třeba? Jako nosíš rozumím barvy, nebo co se ti líbí, jaký, protože každá věza má trošičku jiný ten styl. Jinam posunutý, tak co je to tvoje oblíbení? To, co jako, fakt cítíš tou válu v sobě a cítíš tu hvězdu a i třeba okolí. On to poznáš i potom, když se cítíš dobře, tak i okolí na to reaguje, že prostě to je ono. Jako musí být jako určitě jako podpadcích, tak těch jako, v těch se jako cítím, to stačí jako už jenom ty podpadky, ten základ jako toho cítit se dobře jako pro mě. Takže to potom záleží jako na období, takže asi jako v zimě prostě jako kozačky na podpadku prostě, to teďka je jako trend těch vysokých hodně jako až nad kolena, takže určitě jako boty. Pak teda budou roztrhaný džíny, to je jako určitě taky taková jako moje klasika. A pak teda nějaký topík, což teda mám ráda, jakož má béčkový výstřih a větší výstřih a upnutý. A pak teda různý jako bundičky, což teda je fakt, že tím jako hodně potom jako tou bundičkou nebo nějakým i sáčkem mám ráda a tak, tak tím potom jako hodně dodávám tomu outfitu nějakou takovou jakoby tu zajímavost, že někdy třeba je to právě, že jako ty boty jsou teda s podpadkem, ale jednodušší roztrhaný džíny, nějaký to upnutý tričko, jaký třeba basicový a potom třeba nějaká jako výrazná bunda. Což teda třeba tady přesto, tak ještě jako mám třeba stříbrnou takovou bundu, který říkám kosmonaut. Takže to moje kosmonautí bunda a jak mám právě různý takový všechny možný jako barevný bundičky a tak. A nebo i třeba i ty topy a tak, takže to třeba jako ty barvy jsem určitě jako přidala třeba do šatníku, no. A co třeba doplňky, košperky a tak, kabelky? Jo, kabelky, tak to je určitě jako moje uchylka, ta kabelka má jako taky jako hodně jako doplňuju, takže kabelek mám spoustu a šperky, to mám jak den, to mám takový to období, že mě baví každý den to jako střídat a někdy ne, že třeba teďka jako hodně jako nosím různě jakoby řetízky a že třeba já mám jako celý týden, že nosím jako stejný, což někdy jsem jako období, že každý den jsem se jako uvěšovala něčím jiným a co tady jako mi miluju takový ty velký věci jako na ruce prostě, jakoby velký hodinky a nějaký jako náramky, tak to mám ráda, když to tak jako ještě tak jako cinká, tak jako je to v pořádku, no. No možná bych tady ještě zmínila, že máš taky mámu hvězdu a to je možná i trošku to, že ses nemohla najít, ono někdy, když to jako třeba nemáme pořešený z toho dětství, že jo, tak jako by to ani nevidíme, nebo je tam něco, co prostě třeba nechceme být jako máma. Jak jsi to měla takhle tímhletím? Zlepšil se třeba tvůj vztah s mámou díky tomu, že jsi pochopila sebe, nebo i jí, že jsi našla, že ona je hvězda a pochopila jsi, proč se třeba nějak chová. Že to třeba jako ti nedělala na schvál, ale taková prostě je. Já jsem teda určitě, jako jsem měla přesně to, že jsem si říkala, nechci být hlavně jako máma. A myslím si, že to třeba bylo i tím právě, že byla trošku jakoby potlačená, protože vlastně teď nějaký elegantní, takže prostě ona tak jako trošku neměla asi
takovou takovou správnou tu pozornost a i ocenění třeba nějakého jako nového hezkého oblečení nebo nového účesu nebo tak něco, takže jako by tady to trošku jako chybělo, tak potom měla takový jako stavy, kdy se potřebovala jako za každou cenu, prostě za každou cenu jako získat tu pozornost, až takovým třeba až jakoby nepříjemným pro okolí způsobem nebo i pro mě jako dítě. Takže to jsem prostě si říkala, že takhle jako takováhle být jako nechci. A i právě i jakoby mamka je taková trošku jako, že právě i ten styl toho oblíkání má trošku jiný, že třeba já nemám ani tolik ráda takový ty třeba flitrovaný a třpitivý třeba věci. Tolik, že to já si třeba jakoby radši jako doženu těma šperkama nebo tak, ale že takový ty klasický jako flitry a to tak třeba jako na to nejsem, a ona třeba jako jo. A takže jakoby v tom jsem se taky jako neviděla a třeba mě jako přišlo takový jakoby zvláštní, jakoby potom třeba, když mamce byla jakoby víc let, dneska to třeba jako, dneska si říkám, že to úplně super, že taková. A třeba když jsem byla jako dítě a teďka jakoby a ona nosila jako oblečení, který jsem si říkala, že byly, že nosí 20letý holky, takže to přišlo vlastně takový jako zvláštní, jsem si říkala takhle, no tak to jsem bych asi jako nechtěla být takhle, jako, že nebudu stárnout nebo něco takového, což teda mě asi jako teda taky čeká. Ale, no takže prostě celkově to bylo takový, že úplně jsem v té mamce jako neviděla ten vzor, ale spíš jsem nějak jako na ní asi jako viděla spíš ty negativní jako věci nějak, ani nevím jako proč. Což, až když jsem se vlastně našla v té hvězdě, tak najednou mám pocit, že to všechno, co dělá, jak to dělá, tak pro mě teda pár věcí, takže je vlastně jako super, že se mi to jako na ní líbí a že vlastně jsem ráda, že jsem jako ona. A náš tak se teda po nějakým mým nalezení a i vlastně po tom, co jsem mamce darovala jako knížku a ona si ji v tom tak nějak jako našla, i když je sranda, že teda první jako její nástřel bylo to, že se našla v elegantním stylu. Ale pak nějak, když jsme si obě dvě koupili leopardní tenisky jednou takhle na společných nákupech, tak jsme tak nějak jako zjistili, že to asi bylo tak nějak všechno jako jinak. A takže poslední dobou si jako rozumíme čím dál tím víc. A já se spíš tak jakoby snažím jako jí dávat tu pozornost a pochválit jí jako oblečení, účes a všechno, úplně vidím, jak ona vždycky jakoby rozkvete. A takže mám z toho jakoby tu radost, ani vlastně jakoby v tu chvíli jako mi tak nějak jakoby nevadí nebejt jako za tu hvězdu, protože zase jakoby vím, že ona to měla složitý, protože pro tu hvězdu musí být hrozně těžký mít jako tu dceru a prostě potom, když jako dospívá, tak najednou ta dcera je samozřejmě mladší, těžší jako a takže určitě jako to pro ní jako nemohlo být jako snadný a přesto mi jako dávala spoustu jako lásky, pozornosti a všechno, tak si myslím, že jako úplně jako úžasná a dneska to jako tak vidím. A jsem to jako hrozně ráda a vlastně jako tak nějak je to jako super, no, prostě teďka ty vztahy jako úplně nejlepší, co vlastně kdy byly jako u dětství. To je krásný, to je fakt krásný. A opravdu jenom díky tomu, že díky metodě, že jsi vlastně jí pochopila a jo. Pochopila sebe. Že jsem jí pochopila a i že jsem vlastně, ale paradoxně, že jsem jako pochopila to, že v takovémhle jako vztahu nemusím být i ta jako ta první, řeknu, a nemusím se jakoby já jako nějak prosazovat, ale že třeba můžu právě i já někomu jakoby dát tu pozornost a udělat mu tu radost a tím, že vlastně ten dar dám, tak najednou mám pocit, že jako i přijmu, že najednou i ona mě pochválí, přitom jakoby pocit, že mi třeba nikdy jako nepochválila, třeba že jako, že mi něco jako sluší, nebo to spíš jako bylo takový, že v 5 letech, no, netancuj, to nebude jako úplně přesně to, co bys měla v životě dělat, takže jsem jako nikdy netancovala až do letošního června, když jsem začala chodit na pole dance. A tak, takže to jsem mi vlastně měla za zlý vlastně taky, jako, že vlastně spíš mi občas takhle jako něčím jako sekla. A vlastně tím, jak já jsem mi začala tu pozornost, tak naopak jí dává i ona mě, jako, ty máš hezky nový účes a ty máš něco jako novýho, nebo prostě jako ty jsi šikovná, když to řeknu jako tak. Takže najednou prostě opravdu se nějak jako by takhle ta pozornost jako je najednou prostě jako v rovnováze. Jako no, to je jasný, se dostala prostě za to. Už tam nemáš takový to, když teda jí tu pozornost dáš, tak ten pocit, že teda jako ty ji nemáš. Jo. A ty už to pochopila si zatím a jenom jí vlastně uspokojíš tu její potřebu. Že to je právě to, že každý máme tu potřebu někde jinde, třeba legální v tom řádu, a když my si to uspokojíme, tak najednou se chováme i k tím ostatním. Ano.
Ty jsi přišla na to, co nefunguje? Mě teda, i mi v tom jako asi pomohl i teďka vlastně manžel, který je okázalej. A vlastně asi ten jeho bonus, který se mi hrozně líbí, to jako mě právě ty lidi tak jako ocenit a vidět na nich jako to hezký. Takže vlastně mám pocit, že vlastně vzhledem k tomu, že jsme spolu už jako 8 let, tak mám pocit, že jsem se i jako od něj trošku zabonusovala, když to tak řeknu. Takže právě jsem opravdu chtěla tady to, když jako byť pro někoho jako by pochválili, jako popře hezký den i normálně prostě, když se jdu jako koupit kafe, tak prostě nejenom jakoby vidím, jak člověk najednou i tu pozornost nebo tu hojnost, tak se najednou jakoby vrátí. A tady to mi přijde, že hrozně jako hezky funguje prostě všude, mám jako hroznou radost. Vlastně najednou jako mám pocit, že tu pozornost jako nevynucuju, ale že ji dostávám za něco jako hezkýho, co jsem jako udělala, řeknu, jako no. Si jako nevynucuju takovým tím, jako teď ji prostě potřebuju, jako, takže teď jako budu řádit, no, co jsem někdy dělala. No, už to umíš pracovat. A možná ještě pověz, jestli teda taky vnímáš takový ty návaly energie nebo emocí, takový ty propady a zastupy. Vnímáš to u sebe? Určitě. Nebo u mámy třeba, jak jsi to vnímala? Vnímala jsem to. U mámy jsem to vnímala, ale ne asi jako tolik. Nebo že bych řekla, že spíš jako máma byla víc jako v takový trošku až rovnováze. A že opravdu takový vyložený jako ten propad, jako třeba řeknu jednou za půl roku, bych řekla, nevím co takovýho. Ale jako u sebe jsem měla pocit, že, to už jsem říkala v pubertě, jsem říkala, že jsem maniodepresivní. Jo. To jsem si tak jako ustanovala diagnózu maniodeprese a až vlastně díky metodě jsem pochopila, že to teda není diagnóza, že je to prostě nějaká energetická křivka, nebo jak to říct. A paradoxně vlastně díky metodě a díky tomu, jako čím víc si tak nějakým jako, čím víc jako zažívám ten svůj styl, tak to mám jako míň, protože si jako tak nějak umím jako vyhovět, že vím, že se třeba nesmím jako přepálit, řeknu, a nebo že prostě, když jako se necítím, čemuž já říkám, jsem vysvícená, tak si opravdu jako udělám ten jako pohov a zalezu si a to teda mám jako nejradši, když jsem jako sama, nikdo na mě nemluví ideálně. A potom zase, jako když mám tu potřebu jako vyrazit jako ven mezi lidi a to tak třeba jako, i když jako mám třeba práci doma a tak se prostě snažím jako někam třeba vyrazit i prostě jako když na nákupy, když takový blbý a to prostě jako by mezi lidi, abych prostě jako měla ten pocit, že teda jsem někde, kde jako můžu zářit, jako no. No jo, no, musíš se nabít, ale dobrý je to vypozorovat, když už to na tebe jde a už s tím jakoby nebojovat, nějak to přijmout, no. Pak se nám daleko líp žije, no. A ještě mi řekni, co tě oslovilo na tom, že jsi přihlásila na rozhovor? No tak určitě to, že je to videorozhovor a to, že právě jsem teďka začala i jako v práci koketovat s tím natáčet videoblogy a tak, takže se mi to vlastně líbilo ten nápad a tak celkově se mi jako určitě jako líbí tady ten nápad natáčet takovýhle jako rozhovory s holkama, co se vlastně jako našli nebo co prošli tou metodou, protože ta metoda mi jako přijde opravdu jako úžasná a sama vím, že ty příběhy různý a ty spíš tak, nebo to sdílení, ať už jako na sociálních sítích nebo tak vím, že jako může často hrozně jako pomoct, že fakt někdy nějaký takový jako detail člověku úplně tak jako udělá takový ten aha moment. Že mě třeba teda, to jsem četla myslím v e-booku, tak to teda jsem se musela smát, když tam právě nějaká hvězda říkala, že když nevěděla, nebo když si nedokázala získat jako pozornost jiným způsobem a nevěděla jakoby o tom, že ji potřebuje, tak se jí stávaly jako různý trapasy, že prostě polila někoho červeným vínem a tak. A tak to jsem se teda musela jako smát. A přesně, ale já jsem tady to měla jako taky. A teďka jako si jako mít zprzu, jak se mi to tolik nestává. No, jasně. Ale jsem si potom jako připadala, jsem si říkala, to jsem jako taky nemotorná, jako trapný prostě, jako proč se to jako děje. A vždycky prostě, jako se mi prostě něco jako stalo, že prostě já nevím, že třeba přinesli celému stolu jako jídlo a mě ho třeba přinesli až 10 minut, jo. Teďka, takže třeba za prvé má teda člověk hlad, za druhý jako na člověka jako tak jako koukají, jako tady v tom případě teda jak na chudinku, což není úplně ideální. Každopádně pozornost to je, ale jiným způsobem. No, takže tady ty jako věci prostě si mi přesně jako děli, no. No já jsem to jsem právě napsala, protože já jsem to vypozorovala u svý mámy, jo. A vždycky jsem si říkala, co se jí děje, proč to jako má, viď? A pak jsem se najednou přistihla, že se mi to děje taky. A pak je klasika, když jsem šla třeba na nákup, jo, jako jenom pro potraviny, pár věcí, že jo.
ale vždycky jsem měla malou tašku, nebo se ta taška utrhla, nebo prostě nebyl košík, nebo mi řekli, že v Lidlu tam máš košík nechat tam, a mám, co to neodneseš, a teď co s tím, no. A úplně klasika vždycky, jo. Ale já jsem prostě, to bylo hlavně v době, kdy jsem fakt tu železu jinak nežila. Mm. Jo, a já jsem si nežil, jsem s tím bojovala, říkám, to bude zase trapas. A říkám, no to už je jedno, to je trapas vždycky, když kam přijdu, je trapas. No a pak vlastně jsem si jakoby řekla, že teda si tu pozornost dám, nebo podívám se na ty lidi. Začnu sama s tím vědomě pracovat a ono to není. Ale opravdu jsem to vypozorovala i u jiných věc, že třeba takhle přesně hotel. A myslela jsem se přesně sama, protože viděla sebe, jde si najít kafe a všichni za ní šli a ona ještě vysvětlovala, jak to má dělat. A když tomu šla sama, tak to všude bylo, jo. Tak prostě museli vyměnit celou tu baterii, protože celý personál musel přijít, jo. A prostě by se jako nepochopila a pak si říkám, no jo, no tak zase nějaký tak, asi to připadalo, ještě vidět málo. Tak prostě musí, ale to fakt jako člověk mě dělá schválně. No, no. A já už jsem si říkala, že ty lidi se na mě koukají, jako že to dělám opravdu na schválně. Jo, jo, taky jsem měla ten pocit, no. A já mám pocit, že vždycky něco ve mně se prostě jako to udělalo. A pak se zasnalo, jo, pozornost se dostala, dobrý. A klid, jo. Jo, jo. Po někdy by někdy, víš, jako něco stane, prostě ti hnulo rukou, nebo tak. Jo, jo, jo. To je úžasné. A ještě nejlepší je to právě v takových těch momentech, přesně, kdy mám jako tu potřebu být jako hrozně chytrá a všem teda říkat, jak to všechno jako má být, jak to mají dělat a tak. To mám teda taky takový období, jako vždycky, nebo takový jako návaly. To teda přesně má i jako moje maminka, to teda bylo jedna z těch věcí, co jsem vždycky říkala přesně, hlavně taková, ale jako nechci být. Že budu teda takhle jako vysvětlovat lidem a říkat jim, jak mají žít a jak mají vypadat a jak se mají ty věci jako správně dělat. A vím, že mám teda taky tady ty jako záchvaty jako toho, že teda potřebuju ty lidi jako poučit. No, tak právě tak třeba poučím a pak to sama přesně jako udělám jako blbě, no. Takže a přesně jako by něco jako rozleju, odřu, nevím co, přesně, no, takže potom z toho jako velký halo, samozřejmě. No, ale ono zase sranda, že jo? Je, tak musíte to udělat takhle, no, tak vlastně takhle to vlastně nedělejte vůbec. Jo, tak ono pozornost, hele, musíme bavit, tak ono. Ono zase, kdyby to bylo všechno, jako že by to šlo hezky po pořádku, tak by to asi nebyla sranda. Tak je pravda, že jako bychom měli bavit a je fakt, že někdy obecně jako lidi, že říká se co nejvíc pobaví je cizí neštěstí, takže... Jo, to je pravda. Takže možná i proto děláme tady ty věci, jak? Jo, jo. No ale víš co, ono je podle mě potom nejlepší, někdy je vidět, že ty lidi jako si toho všimnou, že něco stalo. A někdy jako dělají, že to nevidějí. A nebo prostě čekají, co ty uděláš. A když si dokážeš udělat sama za sebe, tak jako ty lidi tě pak mají rádi, fakt. Mm. Že vidí tu autenticitu, ale já do určitý míry jsem taky dělala, že jako to se mě netýká, to já jsem nebyla, jo. A pak jsem úplně cítila jsem na sebe jako nějakou nafoukanost nebo povýšenost, pak říkám, že na to, no tak si mi to neto, no tak prostě ne, no. A teď ty lidi byly tak rozářený, že viděli, že prostě to přijímáš, no. Jo, a že se nic nehraješ. Tak je, jako... A to i třeba cítím jako v tom, že právě když člověk to právě udělá nějakou takovouhle jako sranda věc, a když se jako k tomu jako nehlásí, nebo to začne jako svádět na to, prostě já nevím, třeba řeknu právě nějaký ten kávovar, rozlitý kafe, něco takového, když člověk prostě by začal jako tvrdit, prostě no, vy máte špatný ten stroj a prostě já za nic nemůžu, no. Tak ty ostatní v tom tak jako by koupou, jako. Že ty ostatní začnou, ne, ty jsi to jako udělala špatně a nevím co. A když prostě jako člověk si z toho jako dělá srandu sám ze sebe, tak ty ostatní se tomu bude jako zasmějou, anebo ještě naopak řeknou, no, ono to asi bylo nějaký špatný, no, tak se to prostě jako nepovedlo. Ale vlastně, když právě člověk jako není autentický a snaží se jako buď nepřiznat tu svoji chybu, nebo si z té dané situace jako neudělat tu srandu, tak ty ostatní na ní tak jakoby útočej, vlastně, protože jakoby vidějí, mám pocit, tak nebo nějak cítěj, že člověk jako není svůj a že prostě se tak nějak jako hraje úplně nějakou jako takovou jako špatnou roli, řeknu toho jako nehlásit se k tomu a zapírat a nevím co, nepřiznat. No ale já jsem vypozorovala k tomuhle možná, že hvězda, když je v pohodě ustalená, že dokáže vlastně všechno otočit ve svůj prospěch. Mm. To mě právě přijde, že třeba s pozdním příchodem. Jo. Moje máma vždycky, jakoby, nebo ne vždycky v práci to třeba nějak zvládne, ale když nemusí, tak prostě jako nějak ten čas taky, jako já ho taky teda neřeším úplně tak přesně, tak prostě vždycky přišla díl. Ale ona prostě místo toho, aby tam nakráčela s tím, že někdo by se třeba říkala, omlouval se, tak vůbec. Jo. Ona prostě přišla a buď řekla příběh, který byl předtím, nebo udělala větší entrance. Tady veřu tu řízky, tady jsem tohle koupila, tohle, tak prostě jo. Teď se vlastně skvělá, musíte být rádi, že jsem přišla. A ne, aby úplně zapomněla, že jsem přišla pozdě, jo. Jakože spousta lidí, víš, by si říkala, ty jo, a teď oni se budou to, ne, ona to, jo, to umění oni teda obdivuju, protože, ale všimla jsem si, že i víc věc má tohleto, nebo jakýkoliv, nebo tady přesně, co se stane. Udělat z toho vtip, otočit to prostě v tom dobře. Takže to je jako skvělá schopnost. Jako chození pozdě, to teda mám taky,
je fakt, že když jsem tak jako víc byla ovládaná trošku elegantním jako bonusem svýho tatínka, tak jsem se tím vlastně jako by hrozně jako trápila, že už potom jako když jsem vlastně někam jako jela, tak vlastně já nejčastěji se jezdím autem, takže když jsem jako někam jela, tak prostě tak jsem začala prostě, tak jsem jela rychle a pospíchala a nervózní a prostě už taková jako nenaladěná, protože jsem prostě pospíchala, protože tam teda jako musím jít na čas. Takže jsem to i nějak jako dotlačila, ale potom teda tak jako jsem přijela už jako úplně vyčerpaná, ale jako teda na ten čas. A což jsem jako postupem času jako pochopila, že to tak jako být nemusí, tak prostě, když to nevychází, tak přijedu teda jako pozdějc. A právě když teda potom přijedu, když přijedu později, tak přesně, tak jsem si právě začala jako užívat tady to, že to beru jako stylem prostě, no tak co, tak jako, tak jsem tady jako později. A takhle třeba jako občas jezdím na různý jako tiskový konference a tak. No a občas se mi jako stane, že už samozřejmě, že už jakoby zahájil se ten program, že jo, tak a teďka prostě, takže všichni už tam sedí a tak, no a já přijdu těma dveřma, že jo, těch 10 minut jako později, takže se všichni otočí. No právě, ta pozornost, a teď ještě přijde celebrita, že oni chodí na konec vždycky, že jo, nebo na vrchol večírku, nebo to. A to je právě to, že to všichni ještě ta pozornost, takže ono jako nás to moc jako nesměruje k tomu, co chodili včas, tam nikdo není. A koukali na ty všechny a hlavně já si myslím, že ještě obecně Jank nedat jako čeká a nudí se. No. Že představa by tam 2 minuty díl, tak najednou to by byla hrozně dlouhá doba čekat. Jo, to je pravda, no. Že je jako lepší přijít trochu o ty 5 minut díl, protože už jako se tam něco děje. Je pravda, že vlastně, když se snažím jako, protože potom jako vlastně stejně, teda tady s tím mým jako timingem je to stejně tak, že vlastně jako všude nějak trošku jako pospíchám. A tak když si jako vystaží, když si řeknu, ne, tak já si na to jako dám ten čas, tak když si ho dám, tak se potom zjistím, že jsem tam jako dřív, což mě zase jako, říkám, no ale tak jako co, jako prostě tak to je na prd, takže vlastně příště jako se zase dostanu jako do toho, že spíš jako je to ve skluzu, protože zase jako škoda prostě toho času a někdy jako čekat na to, mi zase za to přijít jako v čase se stojí. No. Buď je moc brzo nebo moc pozdě, někdy to je těžký vychytat, protože je to akorát, že my to neumíme, že my máme prostě všeho moc a nebo málo, no. To je skvělý. A kolik máš bod? Máš ráda boty? Mám ráda boty, určitě. Mám teda i veliký botník od té doby, co jsme se jako přestěhovali. A bot, no, já nevím, já si myslím, že tak 70-80 párů asi. Ale to spíš bych řekla, že teda kdybych nebyla jako taková, že se opravdu jako snažím, tak kdy co nenosím, takže skutečně se snažím to jako třídit, jako, tak bych si myslím opravdu měla jako 100-150 párů, jako no. Ale se opravdu jako snažím, že prostě už to pak jako najednou teda to i čím dál tím víc jsem taková, že to dokážu jako cítit, že vím, ale prostě byli jste jako fajn, potičky, ale jako vím, že už si vás nikdy nevezmu, tak to jako asi jako nemá cenu, no. Tak to je super. A jak často je tak nakupuješ? No, jako boty nebo celkově, oblečení boty. Protože jestli třeba jako chodíš pravidelně, když jako víš, že si něco objevíš v obchodu, anebo prostě když tam jdeš, tak si koupíš víc, se ti líbí. Nebo víc variant. Asi je to jak kdy, jako už se mi stalo, že jsem si třeba jedny boty, co mi líbily, třeba koupila ve 2 barvách. To určitě. A jinak je to jak kdy, jako spíš teda občas mám to, že vidím nějaký trend, Instagram a nevím co, a nebo jaká blogerka, kterou sleduju a prostě musím tu věc mít, což je teda asi úplně nejhorší věc, co se může stát, protože samozřejmě ještě přesně ví, co chce, jak to má vypadat, tak to nemůže jako sehnat. Takže to je to asi to nejhorší, takže asi nejradši mám takový to, že si jdu jako, že si řeknu a půjdu se tak jako pocournout, ani jako nic tak zásadně nepotřebuju, takže to je asi tak nejlepší, že člověk jako něco vidí a něco si jako koupí. A já nevím, no, tak asi 1-2 boty do měsíce se tak koupím, bych řekla teda. Někdy. No, já to mám právě tak, že když už se tam dostanu, tak koupím 4 třeba. Jo, nebo 2 minimálně, jako většinou. A nebo asi nekoupím nic. Jo, no. Ale vždycky se tam, zkusím si jich asi tak 10 nebo 20, tam rozložený krabice kolem mě, jo, já tam to zase sama, protože by to ostatní, že se mnou nevydržel. Mě ale taky ale baví teda, nebo teďka s mamkou, která teďka je jako super, tak rádi chodíme i spolu, ale jinak teda jinak je jedině sama. Jako. No, protože já se na to chci v klidu soustředit, chci to vyzkoušet, projít se, jenom ty prodavačky z toho mají docela jako srandu, ale když jako zjistili, když už jsem tam byla párkrát, že jako jsem si toho vždycky koupila hodně, tak jako tu trpělivost mají a nechali mi to tam roztáhnout přes půlku krámu, nebo měli tendence to uklízet. Teď já ještě budu, teď tamhle si počím kabelku, tamhle to všechno kombinuju. Jo, ale mě to i baví to tam vracet, já jsem prostě zjistila, že v tom obchodě mě to prostě baví. Jo, mě jsem to tam prostě jako ryba v té okay. Jo, přesně, šel na to, no. Klasika, klasika. Tak jo, holky, tak určitě vám to zase bylo přínosné tady s Věrou. A těším se zase na příště. Děkuji ti moc za rozhovor. Ráda se stalo. A ještě něco řekni jako odkaz,
Co by si tak chtěla předat dál posluchačkám, kteří se třeba hledají, nemůžu se najít? Jaký by byl vzkaz od tebe? No, tak to je teda těžká otázka na to, aby člověk řekl něco ducha plnýho, takže to si myslím. No, ale to je ducha plný, tak jako, co by si tak stalo? Já si myslím, že možná asi nejdůležitější je skutečně o tom zas tak až moc jako nepřemýšlet, bych řekla. Totiž jako opravdu zkusit se, i když vím, že je to jako strašně složitý, tak skutečně jako by trošku jako vypnout tu hlavu. Protože jako vím, že čím víc jsem jako o tom všem jako přemýšlela a zabírala to od dětství až po dospělost a tak různě a všechno jsem se v tom jako patlala, tak to pro mě bylo všechno jako hrozně složitý. I jako výběr oblečení byl pro mě složitý, i když jsem se potom i našla v tom stylu, tak přesně, když jsem jako to příliš moc jako všechno jako řešila a rozebírala a pitvala se v tom tak jako rozumově, tak to bylo pro mě jako složitější. Když jsem jako trošku jako hodila to, tak skutečně, hele, jsi ženská, prostě, když jsi jangovka, tak prostě dej jako na tu intuici a prostě ber to tak jako všechno jako s nadhledem, tak mi to všechno začalo mnohem líp tak jako do sebe zapadat, no. Všechny tak jako ty aha momenty, který jako, na který jsem jako hrozně čekala a který jsem tak jako na ně tlačila, aby to něco někam jako zaklaplo správně, tak to předtím nefungovalo a skutečně, když jsem přestala, jak říká moje maminka, každý tlak budí protitlak, takže když člověk netlačí, tak to někdy všechno zapadne na své místo, tak to je asi možná to, že jsem se tak jako dlouhým povídáním dostala se k tomu, že bych možná chtěla říct tady moudrost své maminky, že každý tlak budí protitlak, takže netlačit. Což je teda zrovna od hvězdy, jako docela sedí, jako. No, to je fakt úplně užitečný, jako pustit kontrolu, viď, a nechat věci, aby se staly sami třeba, dát tam ten prostor. Tak jo, děkuji ti moc, byl to moc přínosný rozhovor pro mě, doufám, že pro vás taky inspirující. A mým dnešním hostem teda byla Věra Petru Ostrá, děkuji ti. A těším se zase někdy na příště, se třeba někdy potkáme na nějaký akci, nebo někde. A vy se mějte krásně a zase příště. Zase nějaký zajímavý host, nějaký překvápko. Tak jo, mějte se krásně, holky. Čau. Mějte se krásně, ahoj.